schovali standardní povinnou školskou docházku. A možná si všímáte, že dnes začínají vznikat alternativní školy, jako je například Montessori. A proč tyhle alternativní školy vznikají? Jak může výchova v takové demokratické a svobodné škole vypadat? To vám teď z pozice učitele na základní škole Ježek bez klece prozradí David Rubčík. Děkuji za slovo, slyšíte mě? Je to pořád, jestli to dám možná. Tak, dobrý den, rád bych vás tady přivítal. Já rovnou se zeptám, znáte někdo v základní škole Ježek bez klece? Slyšeli jste o ní? Jedna, dva. Super, to jsem rád, že se tady aspoň někdo najde v Brně. Já rovnou řeknu, že těch škol je strašně málo v České republice a ve světě jich je o trošku víc a tyhle ty školy jsou trošku jinak zaměřeny. Většinou se setkávám s tím, že když se představím, kde pracuju, tak už jenom s podívem vysvětluji, Ježek bez klece je název školy a v druhém souvětí i Ježek v kleci. Ano, budova sice má klece na dveřích, protože jsme pro nájmu od města Brna, ale jsme bez klece, protože to děláme prostě jinak. Kdo jsem a proč jsem tady? Já jsem chtěl být účastník této konference a koukám se, jaký ty oblasti tahle konference má. No a alternativy ve vzdělávání. Říkám, kluci, v tom já pracuju. Vzájemně učící se komunity, respektující přístup. Aha, tak jsem doporučil naši školu a nakonec jsem se tady ocitl já. Ale říkal jsem si, že je to docela výzva přednášet, vyzkoušet si to. Mohl jsem být, zrovna vznikla Asociace svobodných a demokratických škol v České republice, což je celkem novinka. A vlastně tyhle ty školy se čím dál více rozvíjejí a snaží se o to, aby mohly v legislativě České republiky fungovat bez problémů, naplno. K tomu, co je naplno, se vlastně dostaneme touhletou přednáškou. Kdo jsem a jak jsem se k tomu dostal? Jsem vystudovaný učitel ze sportovky, tělocvikář, ale nerád si my s alternativně říkáme učitel. Proč? Proč tam mám průvodce v profesním portfoliu Jihočeské univerzity, kde mě označili za anarchistu? A nedali mi to. A zrušili mi e-mailový účet. Průvodce. Ta role učitele v dnešní době, podle mého názoru a lidí, kteří se zabývají moderními trendy, není v tom, abych já jako učitel předával jako teďka přednáškou dětem znalosti, nějaký fakta. Ty děti mají přístup na internet a ty fakta neustále prostě vyhledávají a vzájemně se učí. Mou rolí je těm dětem pomáhat. Pomáhat jim řešit například problémy. Pomáhat jim vykomunikovat nějakou situaci. Koučovat je. Nasměrovat jejich vzdělávací proces. Protože v takovém modelu školy to dítě přebírá zodpovědnost za svý vzdělávání od první třídy. I když je to strašně těžký, a já si myslím, že tyhle školy jsou jedny z nejtěžších, tak si myslím, že to má nějaký smysl. Co v té škole dělám? Tělocvikář. Informatika. Zajímám se, jak se dneska děti mají naučit informatiku. Co si myslíte? Ve světě tomu říkají STEM, já tomu říkám Lego, Minecraft, jo, Ozuboti, Littlebit. Takže vlastně sehnal jsem, tam ještě analyzer, sehnal jsem do školy tyhle ty věci a snažím se ty děti učit algoritmické myšlení. Ale samozřejmě nemůžeme zapomenout i na nějaké sdílené dokumenty od Excel. Ale je to úplně v jiném stylu, než byste si dokázali představit, také se k tomu dostaneme. Školník. Jezdím do Německa si přivydělávat jako mnoho studentů a zjistil jsem, že mě baví práce rukama. Teď říkám, já toho školníka budu dělat. Ale jak? Že bych tam seděl a něco řídil? My to děláme s dětma. Prostě si mu vrtačku a jdeme něco vrtat. Zatloukání řebíků. Opravy zdí. Prostě za mě školník pro takovouhle školu něco, co ta škola nepotřebuje. Fundraiser. Tyhle ty školy
často nejsou v tom mainstreamu a spousta lidí je odsuzuje a mají velký problém s financováním. Jedná se o soukromou školu, to znamená, že rodiče platí nějaké školné a vlastně mají 60% ostat a zbytek se prostě musí někde sebrat. A jelikož ty věci se dělají jinak, tak těch peněz není dost. A za mě ta cesta, vlastně, jak udržet ten trend v tom vzdělávání, je prostě vyhledávat ty možnosti pomocí neziskových organizací, pomocí nějakých grantových příležitostí. Ježek ve sklece, základní škola. Každý se si tím prošel, povinná školní docházka. Těch 9 let tam prostě to dítě bude. Tahle škola se nachází na Lidické, takže je to v centru Brna. Další školy, které takový jsou, je jedna u Prahy. A čím jsme bohužel skončili, protože ostatní školy nejsou v rejstříku veřejných škol. Dalším problémem těch jakoby nově vznikajících škol je to, že vznikne první stupeň a pak třeba nemá druhý stupeň. My si můžeme pochopit tím, že vlastně můžeme vzdělávat to dítě od té první až do deváté třídy a to dítě nemusí nikam přecházet. Inkluzivní. Dneska se ten pojem splně na 100x, protože tam padlo mnoho peněz. Nicméně představa, že když jsem byl v tradiční škole, já jsem rok působil vlastně na poloviční úvazek a ještě poloviční Ježkovi, tak jsem si dokázal představit, co inkluze udělá ve třídě 30 dětí a co inkluze dělá v takovémhle modelu sebeřízené školy. Když nezavřete dítě do třídy se 30 dětmi, tak se to dá pojde zvládnout. Máme autisty, máme ADHD, máme lehký mentální postižení a není v tom problém. Svobodná a demokratická. Svobodná. Svobodná. Já když tohle řeknu někde v diskuzi, tak si někdo myslí, že jsme prostě nějaký anarchisti. Jestli tam každý může dělat, co chce. Není to pravda. Svoboda je v tom, že ty děti mají volnost v rámci pravidel. V rámci toho, že respektují ostatní lidi, ty komunity. A že respektují ty společně vytvořené pravidla. A demokratická, oni ty pravidla tvoří sami. Oni hlasují, oni rozhodují o tom, jaká ta škola bude, co se tam změní, proč se to změní. A diskutujeme o tom, jak tu školu udělat líp, z pohledu dětí, i z pohledu dospělých. Je to vždycky nějaký kompetenci, nějakým takzvaným sněmu. Když se podíváme, jak jsou na tom ty svobodné demokratické školy v České republice, tak jsem říkal, jsou tady dvě, třetí Liberecká a Sudbury, ten model taky trošku představím, tak existuje ještě EUDE, což je taková mezinárodní organizace, kam je třeba dobrý patřit, možná třeba ne, a ta nám vysvětluje, co to jsou vlastně ty školy. Vlastně v těch školách se snažíme naplňovat nějaký principy rovnosti, a sdílené zodpovědnosti, to jsou hrozný slova, ne? Rovnost. Všichni jsme si rovni. Prostě já přijdu do školy jako učitel a řeknu ahoj, ono řekne ahoj, máme úplně stejný práva. Já ho neseberu boty, já nevím, kde mu je, to bylo třeba za mě. Hned přijdu jako školní, mě začnu okopávat, že jsme sníhal boty. Řeší se to prostě všechno úplně jinak. Ty děti vlastně tím, že tu školu prožívají a že si stanovují ty pravidla, tak získávají odpovědnost. Sebe kolektivně rozhodovat bez ohledu na věk a postavení záležitostech školy. Ať už se jedná v naší školu, nebo v Praze, nebo ve světě, vždycky jednou týdně nebo víckrát týdně, podle toho, kolik problémů se nasčítá, co je potřeba vyřešit, tak děti o tom rozhodují. Každý má svůj hlas, každý má svý slovo, každý má svůj názor. Ale může ten, kdo to chce řešit. My tam ty děti nedržíme. Sebeřízené vzdělávání. Co to je? Teď já vám to řeknu, ale si budete myslet, že jsem se zbláznil. Žáci si vyberou, co si budou učit, kdy, jak a s kým. Takže vlastně velká báze dobrovolnosti. Tam je důležitý to, že vlastně tohleto vzdělávání je zaměřeno na vnitřní motivaci toho jedince, na jeho silný stránky. Když bych to měl pojmenovat vlastně, co to je. Vnitřní a vnější motivace. Vnější motivace je to, že bych tady třeba jsem šel a měl bych za to peníze. Nebo že prostě musím to udělat. Takže mi to někdo přikázal,
prostě někde z měšku mi to někdo určil. Vnitřní motivace, vnitřní pohon člověka, proč? Smysluplnost. Proč to dělám? Proč jsem tam přišel? Protože to chci řešit, protože mě to štve, protože chci zvýšit povědomí o tom, že tyhle ty školy existují. Proto jsem tady. Říct vám, že tady v Brně máte Ježka bez klece. Podívejme se do světa. V Česku máme tři školy, v Evropě jich je kolem 30, v Americe taky několik stovek. Tak teďka zkusíme, jestli nám to půjde, nepůjde. Tady jsem měl připravené video, co to vlastně sebeřízené učení je. Peter Gray je americký psycholog, který vlastně s tím přichází, s tím Johnem Holtem. A tento pán tady v tom videu vysvětluje, na čem to je vlastně založený. On vlastně popisuje, že to je přirozené. Že dítě se přirozeně učí. Můžete to vidět třeba... No, tady moc malé dítě. A tamhle třeba. Jo, začne prostě nějakým způsobem chodit. Pak začne mluvit. Začne se ptát. A přirozeně prostě zkouší, co se děje, co nastane. A prostě objevuje. Protože chce. Ne protože jste mu to řekli. No, protože chce. Je to čistě přirozený proces. A v tom videu vlastně je popsaný, že vlastně co brání tomu sebeřízenému učení. Je to to, že ten člověk chce někam jít, chce se to naučit, ale on tam jít nemůže. Vlastně to jsou ty věci těch tradičních škol. Chce spadnout, ale maminka přijde a chytí ho. On nespadne, není tam ten násilí, neví, že prostě se může zranit. Já když třeba mám tyhle ty malé děti na tělocviku, tak prostě oni mi běží a proběhnou to docela, kdyby tam žádná překážka nebyla. Oni se to učí. Alternativní vzdělávání v České republice. Když takhle diskutuju s lidma, tak se většinou dostane do tomu, to je nějaký Montessori, to je velmi jako zabilo do těch starých kolejí. Montessori vlastně vytváří nějaké podmínky, dává volnost, dává výběr z různých variant, třeba tady se můžete dělat tohle, tady můžete dělat tohle, tady můžete dělat tohle. Samozřejmě má ty principy těch svobodných demokratických škol. Ale už tam chybí možnost volby odejít, možnost nevybrat. Což u těch svobodných demokratických škol ta možnost je. Ty děti tam prostě Montessori, Waldorfu, Vienský a dalších musí mít. Střední člověk, neznám žádnou, to já by. V momentu směru byla. Vím, že gymnázium na Zatlance nabízí studentům dobrovolně se účastnit nějakých věcí. A nicméně s tím přístupem se setkáváme spíš na dospělých, na vysoké škole. Je samozřejmě už máme nějaké povinnosti a zase je to o něčem jiným. Pojďme dál. Domškoláci, unschooling, worldschooling. Já nevím, co vám tyhle pojmy říkají. Trošku to rozvedu. Jako rodič máte možnost své dítě vzdělávat tak, že ho pošlete malé do školy. Podle spádovosti prostě musíte třeba tady dotýt. A nebo řeknete, že ho tam dál nechcete. Že to prostě s tím máte špatné zkušenosti, nebo si myslíte, že tam nehodí. Tak můžete využít například domškoláctví. Já těm dětem říkám domškoláci, že je přeskušuji. Někdo tomu říká domácí vzdělávání a v zákoně je to individuální vzdělávání. Člověk si prostě to dítě může vzdělávat sám doma. Potřebuje k tomu na prvním stupni maturitu, na druhém stupni vysokoškolský bakalářský vzdělání a vždycky to dítě je zapsané na nějaké kmenové škole a chodí dvakrát do roka na přeskušování. Jo, to je sice zajímavý, a když třeba přeskušuju a mám třeba za hodinu přeskoušet dítě za rok, za půl roku, co udělalo. No, je to velice zajímavé. Komunitní školy. Komunitní školy vznikly, protože těch lidí je čím dál víc. Ale ty školy prostě nejsou. A ty rodiče nechtějí posílat do těch škol, protože si myslí, že to není dobrý, to škodí. Prostě je vývoj. Třeba, může být jejich názor. Tak vznikají komunitní školy, komunitní centra, kde třeba přijde jeden rodič a prostě má na něco nějakou výuku. Potom přijde někdo další, nějaký odborník, má tady na to výuku.
pak si tam vezmou třeba nějakého rodilého mluvčího a ten zase učí tady to. Takhle se dělají a pak přijedou ke mně na přezkušování a já jenom přezkuším. Všechno probíhá mimo, protože systém to třeba i brání. Když se podíváme na ten trend, tak dva roky zpátky to naskočilo za 1000 jako dětí vzdělávání doma. Proč? Já si teda myslím, že máme i kvalitní klasické školy. Ne každému vyhovuje. Ale ten trend je zcela jasný. Lidi hledají alternativy. No ale jak na to rád bude stát? Vaše škola je zamítnutá? Ve státní jenom starost? Vymluví se na spádovo, zamítne vlastně, třeba tam bylo minulém roce 50 škol, které žádalo o to, aby otevřeli školu, protože jí chtějí, prostě ta potřeba těch rodičů tam je, ale stát se bojí. Bojí se prostě konkurence. Tak nechávám, ano. Dobře. Vznikají alternativy. Jenom aby tenhle slide jsem dal, ne z toho důvodu, že bych chtěl kritizovat klasické školy. Já jsem tam pracoval, mě to nevyhovovalo. Ale jsou určité věci, které z hlediska psychologie i mého vnitřního pocitu nejsou OK. Třeba odměňování a trestání. Když odměňujeme a trestáme, tak vlastně ten člověk něco udělá, ale my vlastně řešíme něco úplně vedle. Ten člověk si neuvědomí a nespojí, co s tím patří, nebo jo, když dávám známku například, tak mám jedničkáře a on neví, co má jedničku. Já bych měl porovnat jedničkáře, tak to musím popsat ve větách. Proto my třeba používáme slovní hodnocení. Když ho pochválím, tak já podporuji jeho chování. To je sice dobrý, jestli někdo říká, jak máme chválit, ale se sebeřízení, tam není ten člověk kvůli tý pochvale. On přišel se něco naučit. Když budeme trestat, poznám ty zákazy fyzické tresty. Vyřešíme to? Vyřešíme to, že se to nebude opakovat? Možná jo, protože ten člověk bude mít strach, že? Tak ho donutíme, aby to neudělal znovu. No jo, teď otázku, jestli to takhle chceme. Vnější motivace. To jsou ty odměny a tresty. Nemá to porozumění očích dětí. Vytváří se nátlak a brání to vlastně tomu, že ty děti se vzájemně učí, že mají volnost, že prostě ten vzdělávací model jde takhle všemu směrem. V normální škole vlastně jde jenom ode mě, jako teďka nějak mám, což na to nejsem moc zvyklý. Sbírání známek, odměna, pochval na místo přístupu vnitřní motivace. V jedné chvíli jsem studoval při vysoké škole, no? Jsem to takhle sbíral, prospěchový stipendium, pak jsem to vyšel a říkám si, proč jsem to dělal. Za první z toho nic nevím a za druhý, já to nepoužiju. Ani nepoužil, ani nepoužiju. Co vlastně dělá to známkování? Člověk si říká, dostanu jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku. Je to vůbec zapotřebí, aby jsme to dítě frustrovali tím, co dostane. V tom kolegu 30 dětí to může taky znamenat to, že vlastně se bojí dostat nějakou známku. Třeba jednička a jedničku. Protože se chce přiblížit průměru. Proč by měl být ten čtvrt? Proč by na nebe pětka? Jsi bumakr. Pozor na to. Stejné množství učiva, stejný způsob za stejný čas. Každé dítě se učí jiným způsobem. To vidím jako zásadní problém. Jak vidím, jak se děti učí u nás. Mně přijde dítě do první třídy a já se s ním povídám na úrovni programátora a ještě mu nerozumím. Pak mám dítě, který nerozumí tomu, co já říkám, protože mluvím jako dospělý člověk. Jo. Mentální zralost tady a mentální zralost tady. Pak mám dítě, který sice všechno chápe, třeba někdy jsme bývali u těch autistů, ale zase nezvládá sociální situaci. Jo, neví, jak se chovat. To chování, nechápe to. Ale mentálně je zase tady. A znalostně, ježiši,
Škola učí fakta, ale nerozvíjí osobnost. To jsem tam dal vlastně to paní Nováčková. Já jsem se s tím setkal na Jihočeské univerzitě, když jsme nakousli třeba inteligenci a vlastně rozvoj osobnosti. Když testovali inteligenční kvocient s tím, jakoby, který dítě, dvě úplně stejný dvojčata, jedno IQ, tak by bylo vyšší. A kam, který z nich bude úspěšný? No, úspěšnější byl ten slyšení. To IQ vůbec o ničem nerozhodoval. A vlastně ta psycholožka říkala, že pokud nebude to dítě mentálně zraný, vyvinutá osobnost, tak to IQ nedokáže použít prostě. On může mít ty znalosti, ale nedokáže jim porozumět. Sudbury školy. Slyšel jste někdo o Sudbury školách? Teďka objíždí jeden český student vlastně ty americké Sudbury školy a sbírá nic činky, je o tom i dokument. Je to hodně podobný model vlastně Ješkovi, dá se říct, že je velmi blízký. Jediné, co teda vlastně my máme jinak, je vlastně česká legislativa, to, že vlastně ty děti, a já si myslím, že i mohou i u nás, rozhodovat i o tom, o personálu. Oni vlastně rozhodují, jestli ten učitel nebo je učit. Je velice zajímavý. Já teďka trošku vysvětlím, no to se necháme na ty, na Ješka. Těhle ty škola, ať už je to Sudbury model, nebo ještě použiju slovo Summerhill, což je americká škola, tak ty děti rozhodují se o učení sami, rozhodují hlasování. Když bych já třeba dal příklad, jak my to děláme, tak mám třeba problém s tím, že mi nešla technika. Dobře, tak budeme hlasovat o tom, jestli teda ten počítač vyměníme, diskutujeme, padají návrhy, pak hlasujeme, jestli teda koupíme nové, nebo ne. Takhle si může hlasovat i o tom učiteli. Jo? Máme problém s ním? Prostě děti ho nechápou, prostě jo. On není spokojený, že třeba jo, je tam nějaký problém. A je možný, že ty děti prostě rozhodnou o tom, že ho tam nechtějí. To teďka mluvím o tom Sudbury. Nevyučí se předměty a děti si pořádají sami vlastní lekce. To Sudbury to vůbec neuznává kurikulum. My tady v České republice plníme školní vzdělávací program na škole, který vychází z rámcových vzdělávacích programů. Sudbury říká, nás tohle to vůbec nezajímá. My se prostě učíme tím, že žijeme. My to prožijeme. Prostě někoho zajímá tohle, tak se věnuje tomuhle. Někomu zajímá tohle, tak se věnuje tomuhle. Typicky jsou třeba kapely. Typický jsou různý prostě komise, správci a to dítě vlastně prochází tím svým zájmem. Školní samospráva, ta se týká jak Ješka, tak Sudbury a všech svobodných demokratických škol. Ty děti vlastně mají největší možnost něco osahat, něco si vlastně spravovat, vlastně to dělat. Proč dělat, jo? Já nevím, já když jsem byl třeba teďka ve FabLabu, byl jsem na takovýhle přednášce, kde mi ukazoval, tak jsem si říkal, já to umím. Dost často děti říkají, přijdou k nám. Jo, to jsme měli na ty klasické, já to umím. Tak mi to ukáž, udělej to. A docela problém. Dokud to člověk nezačne dělat, tak to podle mě neumí. Pracovníci jsou si rovní. Trošku zabrzdám do hlasování a těch sněmů, meetingů, kdy se rozhoduje o něčem. Já jako učitel dospělá mám rovnocenný hlas jako to dítě v první třídě. Vlastně přišlo to někde z Německa, kde vlastně je almanach, manifest, kde uznávají vlastně kompetentnost dětí už od první třídy. Pak byl třeba výzkum, že vlastně dítě dozraje mozek. Že si může sám jakoby řídit a tak. Kolem 13 let je dítě úplně mozkově připravené na jakýkoliv rozhodnutí. Věkově smíšené děti, 4 až 19 let, může to vůbec fungovat, že nemá ten malý strach z toho velkého? Může to fungovat. Vlastní zkušenosti, co na včera jsem viděl, jak kubertáč, co se mi vede, 3letý takhle děťátko, oba jsou spokojení, oba se něco učí. Starší umožní těm dětem, vlastně něco, co oni by sami nedokázali. Proto to je tak za mě jakoby úžasný,
že ty vlastně ta skupinová dynamika, že vlastně ten starší vlastně odstání ten strach toho mladšího dítěte a vlastně dělají to spolu. Do určitý míry jsem vypozoroval, že vlastně dítě přijde, sedne si, pozoruje, odběhne, přiběhne, odběhne, přiběhne. Potom třeba ten tělocvikář, veme tu florbalku, řekne, já jdu rád s váma. Už se cítí víc připravený. No jo. A teďka trénuje. Takže to třeba prostě nedali. Tak to nedělá. A pak se zase třeba vrátí. Je to prostě, to vzdělávání jde tak. Ale v klasickém systému je tak, po schodech, nahoru, tak, postupně. První svobodná škola, Summer Hill. Dávám to sem jenom z toho důvodu, že kdybyste se chtěli o toho téma zajímat, tak je natočený film o Summer Hillu. My jsme tam byli se dvakrát podívat s Ježkem. A Summer Hill se liší od Ježka tím, že vlastně oni tam testují ty děti. Což my třeba ve Ježkovi používáme přirozený následek. Rozbil se to kutnulý. Něco s někom udělal náhradu. Dobře. Udělal jsi něco na profilu, tak mu to oprav. V Summer Hillu něco jsi udělal, 10% z kapesního třeba. Jo. A to už třeba ani pro mě jakoby není přijatelné. Internátní škola. Ty děti tam spějí. Ty děti jsou úplně odločený od rodičů. Proč? Je to vysvětlováno tak, že vlastně svět dospělých je úplně jiný svět dětí. Svět dospělých má svý povinnosti, svý problémy, svý pracovní vytížení. Dospělí nemají čas na svý děti. No a tahají vlastně do toho světa dětí tyhle ty věci, které brání tomu vzdělávání. Jak bylo vysvětleno. Proto ten samozřejmě říká, že proto jsme internáti. My potřebujeme ty děti těm rodičům sebrat a prostě tam, aby poznali tu svobodu a naučili se tu demokracii. Když se teďka vrátím k principům Ježka ve sklece, svoboda, respekt, zodpovědnost, tak to jsou strašně obecné pojmy a myslím si, že spousta lidí si nedokáže pod tím něco představit. Tak to zkusím vysvětlit. Svoboda pro nás znamená, že ty děti mají svobodnou volbu. Svobodu ze své vůle se rozhodnou pro to, co budou dělat a mají svobodu v rámci těch sněmů něco, vlastně cokoliv, na těch sněmech změnit. A svobodu samozřejmě neznamená, že to je anarchie. Svobodu ohraničují ty pravidla. Respekt. Autoritářská disciplína, funkční sebedisciplína. Respekt si můžeme nutit. Tam pětku, tak to budeš dělat, nebo zvýším lásku. Budu autorita. Taková mocenská. Nebo autorita a ten člověk nebude uznávat jako autoritu, protože chce. Protože mám nějakou osobnost. To už je taková funkčnější. A potom je sebedisciplína, kdy ten člověk už si uvědomuje, že to tak nechce dělat. Teď jsme mu třeba situaci Ježka, bavili jsme se o návykových látkách, že já jsem se rozhodl, že nechci kouřit. A pak přijel za svým tačkou a odnaučuje ho kouřit. To je to, k čemu chceme dosáhnout, aby ty děti se sebe řídily. Zodpovědnost. Jak můžou vlastně se naučit zodpovědnost? No protože v tom žijou, protože to dělají. Každý je zodpovědný za svý jednání, chování, něco udělá a